Kosařené obce, Kozodry, Koryta a Kosteleckou Lhotu. Se vás ptám, zdali nám dáte povolení k masopustnímu průvodu a radovánkám s ním spojené? Ano. Zavazujeme se, že budeme rozdávat dobrou náladu, přát plodnost polím, zahradám, mužům i ženám. Slibujeme, že co ukradneme, počestně prodáme zpátky. Tamci vyzveme mladé i staré a co na penězích vybereme, propijeme zde v místě. Všichni vás následně zveme. Takže vážení Lhoťané, Kozodrané a Koryťané, vážené masky a všichni, kteří jsme se zde sešli, jak jistě víte, doteď vládnu vašimi obcemi já. A od za chvíle vládnete vašimi obcemi vy. A teď jenom nevím, jestli vám předám vládu na věky. To by netrvalo dlouho. A nebo jestli pokorně v pondělí přijdete. Přijdeme do poradelny. Všichni a tak, jak jste. Ne, abyste se měnili. My holky čuměli. A čuměj. Takže víkend je váš. Čiňte, jak umíte. Píjte, co se do vás vejde. Co ukradnete, nevracejte. Bude se vám to hodit. Rozumíme. A hlavně, užijte si krásný čas. Děkujeme. Vláda je vaše. Takže, máme vše zdravé.
on je hned alkohol. Pane Hostinský, jako Košice, děkujeme za přivítání. Cesta byla dlouhá, máme hlata žízeň. Ano, ano, jsme připraveni. Thank you.
Sičáři za pohoštění a přivítání a přesouváme se Klíčařům. Takže masky, čeká nás divadelní představení. Řezní k nám Víčka, Medvěda a Zajíce popraví. Jsem se dali na ty hlavu. Pláčeme! A svěcenou vodou je opět k životu navrátí. Tady se nám medvěd klepe. Otočí na zátička, ještě bude svěcená vodička. Hele, medvěd si poradí, koukej. Zajíc je mrtvej. Hele. Pejdi mu hlavu. Já jsem nalej, do tlamy. Nechalej do krku. Ale vystřelilo, neděle. Nedám je spousta času a proto dnes vodu nepijeme. Dobrým pitím zdraví zapijeme a příští rok se znovu sejdeme a veselice zase budeme. Děkujeme za pohodu. Volte se vážně.